Dobře. Tak se měj hezky, uzdrav se. Ahoj. Zvěrá. Já to zvoral ještě jednou. Já jsem tam už potom zvoral. Falešně. Jsou tady. Počkáme. Můžeme to polknout? To je dobrota. Se ta zkouška prošla, protože nás nebylo slyšet s těma našima hlasama hroznýma. Ten orchestr je silnější než my. My jsme se poznali se Zdeňkem na Vysoké škole pedagogické. Já jsem tam už byl o nějaký rok dřív a Zdeněk tam přišel. On studoval češtinu a matematiku a já jsem vedl dramatický kroužek a on se ucházel o členství v tom kroužku, takže musel dělat přijímací zkoušku, dělal etídu a recitoval báseň Balada rajská. Tohle divadlo, to je plný starých kamarádství a přátelství. S některýma se společně známe těch 30 let, s některýma 35 a s tímhle člověkem se znám 55 let. Je to děsný, když to člověk vysloví, ale my jsme se, ty to víš, na den, kdy jsme se poznali. To je nejstarší snad přátelství ve střední Evropě. No a my se známe od 1. září 1942, od 8 hodin ráno, protože jsme začali chodit do první třídy ve Slatinách, což je taková čtvrť vršovická. No a od té doby... Asi to diváci budou znát z filmu Obecná škola, tam se přímo točil ten film. Tak do těch dřevěných pavilonů my jsme spolu začali chodit. A rozdělili jsme si lavici takhle mincí, aby mi tam nestrkal lokty. A to nám vydrželo tohle rozdělování, když pak jsme, já jsem šel na gymnázium, pak to se někde jedlí zrušil a zase jsme se odsli před jednou školou ve Vršovicích a on mi řekl, budeme zase sedět spolu, tak jsme zase sedli, udělali jsme desetníkem rozdělovník a takhle se Bořík pak dostal do divadla. Ono do toho divadla bereme lidi, ne, že by měli velký talent, to neříkám proti tomu, ale on ho má, ale hlavně, aby jsme spolu vydrželi třeba na jednom pokoji. Tatínku, maminka má pravdu, teď mě to teprve trklo. Teď my oba ráčkujeme jako vejce vejci. Opravdu? A počkej, probneme to. Řekni třeba... Rumburk! Rumburk! Hurá, je to můj syn! Ostouhal si vám rochu. Řekni Rumburk, srabe. Zabiju učitele Janderu. Až do čtvrté třídy jsem obstojně ráčkoval. To bylo pořád, řekni tdám. Tdáva. Tdumpeta. Tdenýrky. A dědictví je v pdachu. Já jsem se poznal se Zdeňkem Svěrákem už když jsme dělali přijímací zkoušky na Vysokou školu pedagogickou, obor český jazyk a literatura. A pak jsme oba spolu studovali 4 roky. A s Láďou Smoljakem jsem se poznal v tom 54.
taky, protože on byl jedním z vedoucích činitelů takzvaného dramatického souboru na vysoké škole a to mě lákalo, takže jsem se tam hned přihlásil. No a hned jsem taky dostal roli, takže jsme spolu hráli v Goldonyho Lháři, pak režíroval další hry paní Mincmistrovou a Zvíkovského Radáška, takže se dá říct, že my se známe jaksi od studií. No a potom, když jsem v 61. roce přišel do Československého rozhlasu, tedy do armádní redakce, tak za rok na to jsem tam vyzval, aby se o to místo ucházel taky Zdeněk, takže to dopadlo, takže jsme potom byli od toho 62. roku se Zdeňkem v téže redakci, kde byl i Jiří Šebánek, jenž pak přišel s tím nápadem po úspěchu rozhlasového pořadu z nealkoholické vinárny u Pavouka, přišel s tím nápadem, abychom udělali divadlo Járy Cimrmana a vlastně tu figuru přenesli taky na jeviště. Milí přátelé, k objevu, který doktor Hedvábný, můj přímý bratranec, označuje za objev století, došlo 23. února v 10 hodin 5 minut dopoledne kolem roku 1966. No a jednoho dne, to řeknu přesně na den, 29. října 66, svolal Jirka Šebánek do redakční místnosti armádního rozhlasu schůzi, na který byl on, teda Šebánek, Čepelka, Smoljak a já. A řekl, že bych chtěl založit divadlo a jestli bychom do toho šli. Tak jsme o tom mluvili a rozhodli jsme, že každý napíšeme jednu aktovou hru. To každý. Že Šebánek ji napíše, Smoljak ji napíše a já a Čepelka, že koupí oponu. On tenkrát udělal nějaký šláger pro Ivetu Simonovou a Milana Chladila a sliboval si, že z toho bude balík peněz a že to věnuje na oponu toho divadla. Nikdy ji nekoupil. Tato otázka zapůsobila. Všichni se domnívali, že Cimrman na ní nenajde odpověď, ale Cimrman odpověděl. A odpověděl dokonce tak, že profesoru Bolenovi nezbylo, než aby vyběhl ze sálu za posměchu všech přítomných a se spuštěnými kalhotami. To bych asi měl vysvětlit, proč se spuštěnými kalhotami. Profesor Bolen si totiž uřízl kšandu. Vy to možná chápete jenom jako rčení, ale to tehdy skutečně býval ve světě takový zvyk, že každý filozof si po prohrané disputaci na znamení, že porážku sám uznává, veřejně uřízl šli. No, brilantní odpověď Járy Cimrmana vešla, tak říkajíc, do dějin filozofie. Najdete ji také v každé větší encyklopedii pod heslem Bazilejská odpověď. Já budu citovat z Čepelkova slovníku naučného. Cože? Kolega Čepelka byl tak laskav, že mi zapůjčil slovník. Psali jsme a já jsem byl s tou svou aktovkou hotov. To byl akt, který se hraje teď dodnes. A Jiří Šebánek nebyl hotov. A tak jsme pořád na něj čekali, ale blížilo se to představení zkušební. A tak ze zoufalství jsme si řekli, že to musíme něčem vyplnit, ten čas. A tak jsme si řekli, že budeme mluvit o autorovi té hry, kterou já jsem jen jako upravil. A vznikl z toho seminář o životě a díle Járy Cimrmana. A ukázalo se, že tato nouze vlastně přišla z nebe, protože tím se ustálila forma těch našich představení. Humor určitýho druhu trvá jenom těch 50 třeba minut a po přestávce je humor, který jde na to jinak, jiným klíčem a zase je to 50 minut. Kdyby to byl humor jednoho druhu 100 minut, už by to bylo horší. Ano, to je doktor Hedvábný těsně po výbuchu.
děkuji. Naštěstí má doktor Hedvábný neustále po ruce svůj oblíbený magnetofon Sonet Duo. A díky tomu máme na věčné časy zachován zvukový snímek onoho historického liptákovského výbuchu. Prosím o jeho spuštění. Tak to byl on, přátelé. Jak se ukázalo, nálož byla silně. To byl ten týž výbuch. Jak se ukázalo, nálož byla silně předmět. Už to nechci. Stačí. Jak se ukázalo, nálož byla silně předimenzována. Výborně. Takže výbuch, jak jste slyšeli, se nám zřejmě prokopíroval na celý magnetofonový pás. Kája Velebný je v té vinárně u Pavouko vystupoval jako doktor Hedvábný. Jako takový potrhlej muzikolog, který někdy debatoval i sám se sebou. Někdy byla debata Velebný-Hedvábný. Hádali se. No ale kromě toho, že on tam měl tuhle tu postavu na starosti, tak on tam přines svůj humor. A ten potom kvet i v divadle. Jsou některé prostě vtipy v divadle, které se nazývají velebnoština. No takový jako třeba vzhůru dolů. Jo, to je jeho. Nebo místo je toho až, tak říkat jeho to, je toho chep. Nebo když se mu mělo narodit druhý dítě, tak se ho ptáte, tak co, Kájo, chceš, aby to byl chlapeček nebo holčička? A on řekne, já myslím, Zdenku, že to je jedno, já myslím hlavně, aby to byl kluk. Jo, člověk čeká hlavně, aby to bylo zdravý, nebo to, a chvíli tím zůstanete a pak si na to zvyknete. No, on vůbec s jazykem si hrál hodně, on nedoříkával věty, místo třeba je to vůbec možné, no. Říkal, je to vůbec, to no. Snad není, že? Nebo nabízel cigaretu, říkal, strč si to do obličeje a takhle. No. Nebo když hrál někdo pěkně, tak říkal, ty hrajou všema barvama. Tedy četl jsem o tomto, ano, ale že bych to někdy na vlastní kůži, no to by mě ani ve snu. Ale co, co se stalo? Láska na první pohled. Jakmile jsem ji uviděl, okamžitě jsem se zamiloval. Jak se jmenuje ten drzoun? To je Josef Říha. A to je mi pěkné. Proč pak nevstaneš, Zdeňku, když tě volám? Co? Já jsem tu snad pro srandu? Tak, ale teď už se opravdu žerty stranou tohleto. Už mě to na mou duši žádná legrace. No, ono to vzniklo náhodou, že jsme vymysleli třeba do vyšetřování ztráty třídní knihy, že by tam mohl někdo ze zákulisí přinášet ty pomůcky. A okolo toho se prostě vyvinula taková, jako najednou příběh se z toho udělal. Prosil bych technickou pomůcku, pane asistente. Myslím, že dost tyhle ty kulisácký role, že s tím pohnul Andrej Krop, když byl u nás kulisákem, tak on vlastně si tímhle způsobem poprvé začal realizovat zřejmě svou skrytou podvědomou touhu být na jevišti a dělat divadlo. A lidi to velice jako cítili, že to je přesnej takovej typ vlastně té naší pracující třídy tehdejší, která byla špatně placená a na všechno se mohla vykašlat a za ty peníze, aby něco takového dělala, to jim nestojí za to. Takže tenhle ten typ vlastně se tam takhle vytvořil. Tak, Zimmermann. Co pak jste to přinesl? Já bych to chtěl
Já chtěl jakýkoliv nerost, ale to jste nemusel skálu zrovna. Zbytečně veliké. No, ale poslouží to. Cimrman měl ve třídě vědro a v něm dobře... No, vidíte, úplně stačila jedna ta žulová kostka. Hlavně už sem nic nenoste. A tu vozovku potom zkompletujte. No a my jsme pak zjistili, že někteří ti kulisáci to dělají tak dobře, že už bychom je mohli vyzkoušet do menších roliček. A to se nám osvědčilo a pak jsme si vlastně řekli, že to je nejlepší cesta, jak rozšiřovat ten herecký ansámbl, protože my jsme se vždycky báli lidí, kteří by přišli odjinud. Ještě krátce, přátelé, k páté zásadě šesterky, k takzvanému mimoslovnímu dorozumívání. Tady bych se ovšem rád obrátil. Promiňte. Tady bych se rád obrátil na vaši vlastní... Co tam je? Tady... Děkuji profesoru Smoljakovi. No, protože jsem dělal grafika a tak Láďa Smoljak usoudil, že by bylo vhodné, kdybych jim připravil tedy třeba program pro první hru, tak já jsem prostě vzal tušku a udělal jsem program pro první hru, což Láďa uvítal, protože to bylo zadarmo, že to bylo hrozně důležitý. No a tak jsme se poznali s Láďou v redakci, tedy při práci, a potom já vlastně jsem s tím divadlem spolupracoval na této bázi až do roku 1970. V roce 1970 mi Láďa nabídl angažmá v našem divadle na základě toho, že já jsem tam docházel, samozřejmě měl jsem tam svoje místo za to, že jsem pracoval pro divadlo tímto způsobem a zdarma, tak jsem měl i svoje židly v Malostranské besedě. A o Velikonocích v roce 1969, myslím ano, jsem si tak sedl a namluvil jsem jen tak pro legraci takové povídání, takový seminář o Cimrmanovi kriminalistovi. A nahrál jsem to na pásek, Láďa si to vzal a pustil si to a Zdeněk Svěrák byl uchvácen ne tím seminářem. On říkal, to by s námi mohl hrát, cože, tak... A dal nám námět, uděláme vraždu Salením kupé, tedy detektivku Cimrmanovu, no a jemu tam dáme roli. V jednom z Cimrmanových filmů ve snímku nazvaném Kde jste byli pobudové, objevuje se vůbec poprvé postava detektiva Trachty, která od té chvíle hraje hlavní roli ve všech jeho detektivních hrách a románech. Je to Vilma Puškášová, pane inspektore. Trochu zestárla, ale stále šaramantní. Nedivím se, že jsem tehdy tak zahořel. Ach, Vilmo. No. Když už jsme u toho, Majere, znal vy jste muže té paní Puškášové? Zběžně. Prosím vás, vyjadřujte se přesně. Jak to mám rozumět zběžně? Vždycky, když se vrátil, tak jsem raději běžel. A všiml jste si cestou, jak vypadal? Letmo. Už jsem to říkal mockrát, já jsem v divadle začínal skutečně od kliky, protože já jsem přišel... A říkal se od píky. Ne, ale já od kliky. A ty od kliky. Já jsem přišel do divadla přesně před, kolik to je, 30 lety, kde mě Láďa Smoljak tam pozval, že... Já jsem se tenkrát pokoušel o studiu na FAMU fotografie a fotografoval jsem tak jako amatérsky, ale byl jsem pozván, jako že bych tam mohl udělat pár fotek, v životě jsem tam ani jednu fotku neudělal, ale začal jsem tam dělat
kulisáka, rekvizitáře, tam nikdo nebyl tenkrát v té době. A kde tam byla ta klika pořád? Klika je od opony. No, tak to jsem chtěl kliky od, nebo od kliky, od opony jsem já začínal. To bylo překvapení, když najednou zjistíte, že nemáte nevlastní dceru. Otcíme! Ale nevlastního synu! Syna! Tak je to! Maminko, slyšíte? Vše je prozrazeno. Márně jste mě před vojnou chránila. Márně jste mě do dívčího oblékala. Místo vachečky teď šavlička. Místo sukinky rajtky. Co to říkáš, Vlasto? Ty nejsi Machová, ty jsi Mách. Ty nejsi Vlasta, ty jsi Vlasta. Ba právě. Proto jsem tvou věrnou lásku nemohla opětovat i po druhu, Bárto. Proto jsem se neustále na to krmení vyptávala, ačkoliv mi to bylo u prdele. Proč bych to neřekla, když jsem chlap? A přitom jsem tě tolik, tolik chtěla. Vlastně chtěl. Brr, to je hrozné. Budu si muset zvykat. Vzhledem k vyučení elektromechanikem a absolvování výtvarné školy střední jsem byl doporučen jako osvětlovač do divadla Na zábradlí, kde jsem působil 10 let za dramaturgie, za režie pana Grossmana a dramaturgie pana Havla. A když nám emigroval Unger do Ameriky, tak jsme potřebovali takovej tip. A Čepelka říkal, kucí, já šel kolem osvětlovací kabiny, a ten hraběta tam recituje zahradní slavnost, ale jak? A protože ty osvětlovači, jak tu hru vidějí často, tak už ji umějí, že jo? Čili on si tam opakoval Havlovu hru a tak my jsme řekli, Honzo, nechtěl by si vystoupit z té kabiny a na jeviště změnu? A on říkal, no rád. Člověk, to je něco tak složitého, mnohotvárného a proměnlivého, že neexistuje slovo, věta, kniha, nic. Nic, co by ho dovedlo v celé šíři popsat a obsáhnout. Člověk je neustálá změna, hrdě znějící změna ovšem. No a dnes už není doba statických a neměnných kategorií, kdy A bylo vždy jen A a B vždy jenom B. Dnes dobře víme, že A může být často zároveň B a B zároveň A. Že B může být B, ale i A a C. Stejně jako C může být nejen C, ale i A, B a D. A že za jistých okolností může dokonce F být nejen O, Q, Y, ale třeba i Ň. Páni, my jsme ale museli být rodina. Tady bratr učitel se nám do třetí třídy neudržel stolici. Teď ty bratře doktore s tím obtiskem na zadnici. A co já, taťko, taky jsem se něčím vyznamenal? Ty jsi věčně lízal stěny. Vypadalo to u nás, jako když nám vlhne zeď. To bylo nedostatkem vápníku. Starou belu, nedostatkem vápníku. Vápníkem se u nás nikdy nešetřilo. Lumpárna to byla. A dvojčata? Dvojčata se navzájem jen škrtily. Škrtila. Já jsem dělal kulisáka v Národním divadle, že? V Národním divadle jsem dělal, no. A právě pak nějak kluci potřebovali tady, protože to měli do té doby všichni vlastně jako zaměstnání, při zaměstnání, jako koníčka, tady to divadlo. A jediný Mareček, ten byl jako stálý kulisák a potřebovali ještě jednou na zájezdy, protože všichni neměli čas jezdit po zájezdech, jako s tím divadlem. Tak nějak nabídli mi to, abych, jestli by nechtěl z Národního přestoupit k Cimrmanu, no, tak jsem přestoupil. Kamile! Outěžek znamená, že tady slečna čeká dítě. Aha. A ono přijede sem? To dítě je pravda na cestě, ale nejede vlakem. Jde pěšky. Emilko, kdy to čekáte? Za 4 měsíce. Že byste tu na něj 4 měsíce. To nevím. Stanička je to malá, čekárna tu není. Nemyslete si, chovat dobytek to dá starost. Kamile,
Za 4 měsíce se tady Emilce narodí dítě. Vidíte? Tak o dítěti ve vektrovně jsem zatím neuvažoval. Nepřekáželo by provozu? No, ze začátku jo, v noci to řve, budí vás to, potřebuje nakrmit, přebalit. Podojit, podojit. Tu močůvku vyvízt. Ale když to dítě vyroste, mohlo by stahovat šraňky, telegraf obsluhovat, ne? S Cimrmanama jsem se seznámil, co by učedník ČKD, když jsem chodil po Praze a učil se pít alkohol. A zavítal jsem do malostranské besedy, to bylo asi 17, kde hráli nějaký Cimrmani nějakýho němýho bobše, což jsem ale snad ani si tehdy nepamatoval. Akorát tam byla postava, která mi už od tehdy uvízla v hlavě, a to byl Papoušek. A tehdy jsem v tom takovým ajfru, tak se mi to líbilo samozřejmě to představení, tak jsem říkal, že bych ho chtěl někdy v životě toho Papouška dělat. No a pak jsem odešel na vojnu a když jsem se vrátil z vojny, tak pak jsem byl kulisák, takhle ještě před vojnou jsem byl kulisák. Během vojny jsem dělal zkoušky na Damu, který jsem teda naštěstí neudělal. A po vojně jsem nastoupil, jsem dostal nabídku od Vaška Kotka, abych šel dělat techniku k Cimrmanům. Tak jsem šel dělat techniku k Cimrmanům a posléze jsem začal toho Papouška hrát. Poslyšte, pane Pulec, já jsem znal nějakýho doktora Žábu. Nejste vy jeho syn? Ne, můj otec byl taky Pulec. Otec Pulec, dítě Pulec, to jsou dneska věci. Já jsem těch Cimrmanů že postupně začal hrát větší role. Z těch asistentů a papoušků jsem teda přešel, pak vlastně jsem hrál náčelníka v severním polu a tak dále. Takže jsem se přestal jsem dělat techniku a stal jsem se hercem. A před těma 10 lety, nebo 9 přibližně, jsem spadl ze stromu, a to tak blbě, že jsem si přerazil nejen páteř, ale i míchu jsem si přerušil a zůstal jsem tam na vozejku. A v podstatě, já nevím, asi týden nebo hrozně krátkou dobu po úrazu za mnou přišel svěrák do nemocnice a říkal, budeš hrát. Jsem říkal, nebudu hrát, to nejde, že jo. No a hraju. Já jedu domů. Ne, počkej, sváte. Já vím, to je potupa pro tebe. Žebřík jako pro horolese, to vím, ale hele, myslel jsem, když už tady ten žebřík jednou... Nepůjčí žebřík, vektr, jasně to řek. To je těžká skleroza tohleto. A mě něco říkalo, Pulec, nejezdi tam. Vy jste Pulec? Já jsem znal nějakého doktora Žám. Já jdu domů. Nejste mi hosi. Ale naštěstí my tady v tomhle divadle máme od našich šéfů zakázáno hrát divadlo. Jo? My nesmíme hrát, my máme za úkol říkat, vzorně vyslovovat texty, které autoři, to je svěrák, kde jsme nějakém napsali. Takže naopak, kdyby jsme hráli, tak je to náš zápor, takže si nemusíme dělat hlavu žádnou. Jméno? René Ptáček. Bydliště? Praha. Povolání? Uhlobaron. No, to musí být zajímavý povolání. Mě to baví. Aby se postavil tak, aby mu bylo vidět do obličeje. Protože tendence lidí, kteří neovládají herecký takovou techniku je, že se otáčí vždycky tam, kam mluvějí, že jo? Praha! Říkávali nám, že nás tam vezmou na zkušenou, ale sliby, chyby, co nepochytíte z doslechu. Praha! Říkávali nám.
Praha. Říkávali nám, že nás tam vezmou na zkušenou, ale sliby chyby. A my, protože vlastně ta poetika toho Starého divadla to umožňovala, tak se můžeme nezakrytě obrátit jako čelem k publiku. Takže někdy se stane, že prostě všichni tam stojí takhle čelem. A některé kritiky to iritovalo, považovali to za jaksi nedostatek režijní, ale já jsem na tom vytrval a myslím si, že právě proto, že naši herci vlastně mají za hlavní úkol říkat text tak, aby nekazili tu poentu, která v něm je. Takže mají být vidět a slyšet. To je základní estetický pravidlo. Máte nějaké děti, pane barone? Ani nevím, pánové. Mládí jsem létal z květu na květ jako včelička. Nazdár! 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 No. Suchá jehla. A už je tam. To se pozná voják, ani nehlesne. Je zkrátka zvyklý prolévat krev. Tak, tak. Já jsem byl, pánové, statečný už jako dítě v peřince. Však také moje maminka vždycky říkávala. Co pak náš Walter, to je pašák. Ale oni hlavně i jak pan Cvirák, tak pan Čepelka bazírou na správný češtině, předložky, pojichy, přízvuky a na tomhle tom, že? Tak to nás honěj, jak to. Zrovna nedávno natáčeli jsme pana Smyčka a přišel tam Ondra Vetchý. A ten, ale pokaždý, když ho potkám, anebo tobě to taky říkal, Vetchý a Suchánek, ty by k nám strašně rádi šli. A dokonce si říkal jednou, že Miloš Kopecký ti říkal, vy? No, Miloš Kopecký měl takovou touhu zahrát si s námi Hraběte Cepelína v hospodě na Mítince. Ale on byl moudrej, on zároveň věděl, že by to nešlo. Takže s tím jen tak koketoval, že prostě by se to nesnášelo. Já myslím, že se dopouštějí herci, komici dost často té chyby, že tomu divákovi ten fór signalizujou, že mu malinko, to nemusí být vyslovený přehrávání, to už je samozřejmě už prohřešek, který svědčí o neprofesionalitě, ale že přece jenom teď přichází poenta a ten divák na jeho hlase pozná, že jako je mu signalizováno, že ta poenta bude a tak dále. A já si myslím, že divák to nemá rád. To byla naposled. Ale řeknu vám, přesto všechno, co tady zakoušíme, není to špatné, když člověk tak může sedět v teple, v suchu a poslouchat, jak ten déšť krásně bubnuje do střechy. Počkejte s ním. No a už to přestalo. Náš systém je v tom, že my dáme vždycky divákovi takový dva nápady, který dáme tak blízko, aby mohla přeskočit jiskra. To znamená, aby si sám jejich souvislost objevil a proto se zasmál. Když je dáte moc blízko, tak nemá co objevovat a když je dáte moc daleko, tak to neobjeví, tak ta jiskra nepřeskočí. Čili naše práce spočívá v tom, tu past na něj narfičit tak, aby tam spad, aby to bylo, aby ty elektrody byly tak akorát od sebe. Ano, pojďte sem. Já bych vám rád položil několik otázek. Kdy jste se vůbec poprvé dozvěděl, že budete hrát hlavní roli ve hře Němý Bobeš? Tak dozvěděl jsem se to v pátek. Ano. A hned v sobotu jsme se rozjeli s panem režisérem Smoljakem do Chvojkovic. Ano, vysvětlete, proč jsme jeli do Chvojkovic. Protože ve Chvojkovicích. Ne, diváku na hlas. Ve Chvojkovicích je velká obora. Chtěl bych touto cestou poděkovat vedoucímu lesního závodu Chvojkovice Brod
panu Karlu Jíšovi, že se nás ujal a dovolil nám pozorovat srny. Jak nám toto pozorování pomohlo při studiu role? Tak pozorovali jsme srny 3 noci a na vlastní oči jsme se přesvědčili, jak jsou plaché. Například do míst, kde jsme je čekali, vůbec nepřišli. Takže jsme je neviděli. Ne. Ano, ale i tak to byla cenná zkušenost, vidíte. Ano. Pro nás bylo takový jako samozřejmý, že třeba ty přednášky jsme říkali tak, jak bychom je říkali sami, kdybychom je měli vážně. My jsme se pak setkali hlavně v počátcích, kdy lidi se jenom tak o tom dozvěděli a jako ještě se nedovedli zorientovat v tom, jak my to děláme, že třeba když někde nás chtěli napodobovat, tak první kardinální rozdíl byl, že hráli nějaké profesory, z nichž každý má nějakou vadu, potrhlost nebo něco podobného, kterou se jako vlastně dělali šarži. Když to, my máme prostě ten projev takovej, že někdy nevíte v tu chvíli, jestli už říká roli, nebo ještě se mnou komunikuje jako o něčem jiným, jo. Stala se teď jenom taková nepříjemná věc, že prý nejde otevřít opona. Říkají, že se tam vysmeklo nějaké lanko nahoře, ale naši technici už tam stojí na štaflích, takže chvilinku strpení, hned budeme pokračovat. Vidíte, řekla by se taková maličkost, vidíte, jakou to může sehrát negativní roli v jinak zdárně se rozvíjejícím představením. Na jiném pracovišti, když se taková věc stane, tak se třeba ten provoz bez té opony obejde, ale na divadle, jak vidíte, má ta opona úplně jiný význam, než třeba na jiném pracovišti. Nejhorší případ máte ten opačný, když přijde ten komik a říká, tak já tady řeknu a koule hraci, a teď řekne předem, a teď se začne smát dokonce předem tomu vtipu. No tak to je to, prostě to nejhorší, co může být, tak to je ten opačný pól. Že jo? Vlastně to, čemu se říká zahodit, má tu, to je zkušenost komiků v tom, že právě se tohle nesmí dělat a že vlastně se to má říct tak, jakoby člověk ten vtip neřek a byl sám zaskočený tím, že ty lidi se smějou. Petře, když teď máme tolik času, kdo jste pracoval vy, než jste přišel k nám? U držbě. U držbě čeho? Veřejného osvětlení. Aha. A proč jste ho tam tuto odešel? Kvůli závratí. Mohli jste mi to podržet ještě vejš, bych vylezl nahoru. Podržet vás. Podržet mě tady nahoře. Já nevím, jestli... Nevím, jestli o tom teď víte, ale teď to dole nikdo nedrží. Teď, kdybychom spadli, zabili dvojnásobný počet diváků. Posledně v Praze. Ale to už nám časový plán velel nasednout do vozů a pokračovat dál směrem na severovýchod. Při průjezdu Starou Boleslaví dostal můj spolujezdec kolega Hraběta právě v místech, kde byl na prahu románského kostelíka zavražděn svým bratrem Boleslavem roku 929. nebo 935, o tom jsou dosud spory, kníže Václav Žízeň. Já myslím, že my oba máme teda jako rádi jazyk a oba, že to je naše hobby, jako se s tím jazykem hrát. Zdeněk samozřejmě je lepší, protože
Je lepší. Ne, lepší je. Tím, já, si, já si myslím, že oba máme smysl pro chuť, chuť češtiny. A kolikrát si dáme s větou takovou práci, aby byla vykroužená. Jo? Strávíme na ní víc času, než by třeba si zdánlivě zasloužila. Ale to je právě tím, že dokud nám nechutná, tak ji nepustíme ven. Ale není pravda, že by to byla čeština archaická, tam jsou všechny vrstvy a je pravda, že se nebráníme ani vulgarismům, v každé hře nějaké je, ale ne tak, že by ty hry byly sprostý. Ten vulgarismus podle nás to je koření, kterého se nesmí zneužívat, ale byla by škoda ho tam nedat. Já mám totiž prazážitky. Co má? Prazážitky, takové rozmazané vzpomínky na rané dětství. Já k vám přijdu, pane Žílo, a vidím tamhle ten stojan. A něco mi říkalo, hrome, hrome, že já ho od někud znám. Hele, bodeď bys ho neznal. Vždyť se pojď podívat blíž na pece. Vidíš tady tu čmáranici inkoustovkou? No kdo pak myslíš, že to jsem taťkovi udělal? A kdo byl za to bačanej? No. To jsi mě tenkrát nasral, kamarád. Oproti době, kdy to vznikalo, v těch 60. letech, se asi nám zdála ta doba jaksi vrcholného Rakouska-Uherska, respektive Rakouska-Uherska už v úpadku, se nám asi zdála mnohem tolerantnější a mnohem svobodomyslnější. Nehledě k tomu, že ten český a rakouský živel, já bych řekl rakouský, ne německý, byl natolik propojen, že to se nám právě, nebo to se teda tvůrcům té figury líbilo. Proto Jára a proto Cimrman česky psaný. My jsme poznamenaní tím, že jsme v tom starém Rakousku-Uhersku žili s těmi Němci, takže myslím si, že jestli je celá v té Vídni cítíme tak trochu na půl doma. Atavismy starý z toho Rakouska-Uherska možná v nás přetrvávají a vlastně, že ta kultura musí být dodnes podobná. Snad nejste Češi? Ano, my jsme česká polární výprava. Já jsem Němec. Německý Čech a já americký Čech. Wonderful, kluci, nazdar! Nazdar, nazdar. Třeba v opeře Zimmermann v Říši hudby, tam, když ukazuje na tom stroji cukrovarnickým, kde co je, tak se nám líbí takový výrazy jako Durch, Fluss, Kanál. Jo, tak Durch, Fluss, Kanál. Je to německý, ale používá se to i v češtině, že se na tom paseme. Dám Šíbr. Milá jsem pumpe. Sichrajc klape. Durch plus kanál. Pro nás to bylo setkání s Bohem. Werich pro nás byl prostě nejvyšší představitel srandy, vzor. No a protože bydlel na Malý Straně, jako naše divadlo, tak jsme se snažili ho tam dostat. On pořád nešel, ale jednoho dne ho jeho manželka přemluvila a on se ustrojil a čekal tam. Pamatuju si, že vypadal jako Jan Neruda. Takový měl i binokl. A já jsem bohužel nehrál. Říkám bohužel, ale ono zase bylo dobře, že jsem nehrál, protože já ho mohl pozorovat. Tam jsem si sedl ke kamnům, tam byly veliký litinový kamna v Malostranské besedě a abych viděl k prvnímu stolku, kde on seděl. A překvapilo mě, to jsme hráli zrovna toho němýho Bobše, jak Werich reagoval jako prostý divák. Smál se těm nejobyčejnějším vtipům a dokonce požal za nutný diváky upozornit, jestli to taky vidějí, jako, jestli je to pro ně taková sranda jako pro něj. Tak jsem byl z toho šťastný, no a
Pak jsme v šatně seděli a chodili mu pro pivo. A on vyprávěl, protože už mu nesloužil sluch, tak to byl takový monolog spíš než dialog. No a říkal, že si myslel, že to divadlo, že nám na to skočil, že, to je, že jsme vykopali zase nějaký obrozence a že na to nepůjde, protože oni s Voskovcem byli, on řekl, ochcavači obrozenců, neměli to rádi. No, oni žili v jiný době, že jo, s Voskovcem. Oni měli zřejmě plný zuby toho vlastenčení a sokolství a nevím čeho, takže byli proti tomu nabroušený. My už jsme byli zase dál. A já třeba nemůžu říct, že bych nějak tepal obrozence, nebo že bych, že by to, že by mě byli směšní hlavně. Oni, já jako čtenář FL Věka a Rajze, prostě jsem byl těmi faráři a učiteli a dojímanej, že jo. Ale samozřejmě ten Cimrman má v sobě jak tu snaživost těch všech zapadlých vlastenců, tak humor z toho, jak mu to nešlo. No. V kterémkoliv cizím kraji český fortel dobře znají, nám to nedá žádnou práci, my Češi jsme kabrňáci. Chytré hlavičky, zlaté ručičky, to jsou čeští, to jsou čeští inženýři, české matičky, šroubky, hřebíčky, slávu české práce šíří. Šíří. Vždycky jsme chtěli, aby ten žánr, který jsme si zvolili, byl nejenom parodovaný, ale aby zůstalo to hezký, co v něm je. My nejsme odpůrci operety, že to by nás vedlo k tomu jí zesměšnit tímhletím představením. Ne, my si uvědomíme, jaký jsou tam krásné melodie, ale zároveň, jaký jsou tam naivní zápletky dějový. Že to má prostě ty dvě strany, že jo. Na jednu stranu je to pěkný, na druhou stranu je to pokleslý. To se nám na tom líbilo a to platí o všem, co do toho trichtýře toho našeho humoru dáváme. Když tam spadne Jan Neruda nebo Havlíček, to neznamená, že bychom si těchto velikánů nevážili. No a já, abych taky šel. Jenom páni rytíři, že ještě naposled vás držu. Až já teď přijdu zase do školy a až oni se mě žáci budou ptát, pane učiteli, jsou tam, vyjedou někdy, co já jim mám o tom Blaníku říct? Řekni jim, děti, je to noclehárna. Veverka z bytýšky dalších 100 let nepodmíněně. Dobře, já jim tedy řeknu, máme své české vojsko, je dobře vycvičeno a vyzbrojeno. Je stále v pohotovosti. Bedlivě sleduje, co se děje v Čechách. A čeká, až bude národu nejhůře. Říkám to tak dobře? Dobře to říkáš. A ještě jim řekni, že nikdy nebylo tak zle, aby nemohlo být hůř. My píšeme, tak bych řekl, čistýho času. Takových 30 plných dní. My se málo kdy sejdeme, že jo, na měsíc, abychom to za měsíc napsali. Takže se scházíme třeba týden, se scházíme denně, pak je nějaká pauza, tak se zase scházíme. Abych to tak typ, že jako 30 plných pracovních dnů nám trvá ten text. Ale někdy to trvá půl roku, abychom těch 30-40 dnů dostali. Tenhle pokoj je historický v tom, že tady jsme s Láďou Smoljakem tamhle u toho stolku začali psát hru Švestka. Byli jsme tady spolu týden a chvíli jsme psali vždycky tamhle a když bylo hezky, tak tady na té verandě. Já vím, že jste tady ze slečny celý pryč
ale jste jednou ve službě. Já jako vechtr vysloveně trpím. Přece salutováním vítáme nebo vyprovázíme vlak. Je tady snad slečna vlak? Vy ten postrok znevažujete! Andulko! Mé dítě, vy se mi tu zlíbíte. Andulko, mé dítě, já vás mám rád. Já ráda zpívám. Promiňte, že se vás tak neomaleně ptám, ale máte nějakého chlapce? No, když jsme přišli na to napsat švestku, tak já vím, že v tom Brně, než jsme začali, tak jsme byli stísněni nejen tím, že ten záskok byl ten hokej, kde padá hodně branek, ale že to téma se nám zdálo malý, že jo. My jsme prostě věděli, že chceme psát hru o tom, že starý chlapi chtějí očesat švestku a nepodaří se jim to. Tečka. To je téma této hry. No ale když na to vsadíte, že dobře, proč ne, teď je to tak, že ve mládí si něco vysníme, ve stáří to chceme uskutečnit a už nám na to nezbývá síly. Čili když si uvědomíme, že to je pravda, tak najednou začneme stránku dvě a zjišťujeme, že to jde a jeden nápad pomáhá zrodit druhý. Tam už je mi dobře, ale v těch procházkách po městě a po parku. A co kdyby to bylo o tom? A to ne, to já skoro nenávidím. A ty? Já se musím přiznat, že já mám to hledání docela rád. Jo. Protože já jsem takový žvanil a já jsem rád, když si můžeme o tom povídat. Takže často to přenáším už do té fáze, kdy se píše a já přijdu, že jo, a furt říkám, Zdeňku, a poslyš, včera jsem viděl, a hele, co ty myslíš, já jsem slyšel. A teď prostě začnu, jako prostě pořád se nechci do té práce. No a mně připadá, když tak krademe čas na to, abychom ho oba měli a když už se sejdeme, tak já prostě ten den, kdy nic nenapíšeme, říkám, tak zase jsme byli spolu, měli jsme čas, nic jsme neudělali. On to není pravda, my jsme udělali už to, že jsme třeba eliminovali, o čem to nebude, jo? Ale mě to teda neuspokojí. Často vyřešíme provozní věci, divadla, no to jo, no, a tak dále, takže to, že bychom jenom povídali, to ne. Pane barone, Martě se po vašem odchodu narodilo dítě. Přesně řečeno syn. Základ státu. Ano. Není těžké uhodnout, kdo je jeho otcem. Ovšem krevní zkouška nám to poví s naprostou jistotou. Ano, je to váš syn. Ukažte na mou duši. Marto, pojď se podívat, hele, náš syn. Skutečně? Valce, já jsem tak šťastná. Koupíme mu kolo, dáme ho študovat. Plavat už umí. Já si myslím, že člověk jako jediný tvor, myslím si, možná, že delfíni a orangutáni to trošku taky mají, ale zatím je prokazatelné, že jediný tvor je si vědom své smrtelnosti. A proto vynalezl humor, aby tohleto vědomí přežil. Nemůže se s tím furt chodit, nemůže se na to furt myslet. Jediná obrana proti tomu je dělat si z toho srandu. Proto vznikl černý humor. Jo? Ale to je odnož něčeho, co nám pomáhá držet se nad vodou a nezbláznit se z toho, že nevyhnutelně to bude čím dál horší a že to skončí v urnovém háji. Jsou lidi, kteří ten humor moc nepotřebují a těm já nerozumím.
Já bez toho nemůžu žít a potřebuju to jako kyslík, jako sprchu a cítím, když někdo přinese nějakou anekdotu, která mě veme, nebo když vidím v divadle, ve filmu něco, co mě porazí do smíchu, tak cítím vyloženě, že jsem dostal injekci, kterou jsem potřeboval. Že jsem zase nabitej na další den. To je moje definice humoru. Tatínku! No? Promiň, že ruším, ale nezapomněl jsi, že máš dneska umřít? No jo. Ta moje hlava. A já nejsem vůbec nachystanej. Já na to zapomněl jako na smrt. Takových věcí mám zařídit. No, pojď mi, chlapče, přikládat, ať máme to věštění z krku. Převlíknout se musím, oholit, ten grunt odkázat. No a teď vy do toho s těma nápadníkama, pane. Dále. Dobrý den, tak jsem tady. Já jsem tu na návštěvě. Voskovec s Verichem se rozešli, protože přervala jejich činnost druhá světová válka, že o nástup Hitlera. Oni museli do emigrace, kde nemohli dál dělat. Tam byly úplně jiné podmínky. Oni neuměli oslovit ty starý emigranty, kteří chtěli slyšet prodanou nevěstu a skončili někde u babičky v literatuře. Tak tam to bylo dáno okolnostmi. Pak šel, Verich se vrátil, Voskovec nechtěl, zase z politických důvodů. Suchý mu zemřel Šlitr, zase zasáh osud. Takže my jsme měli prostě štěstí, že jako dvojice jsme zatím nebyli postiženi žádnou ranou osudu. A tak jsme vydrželi. Pánové, pánové, pánové. Já vás tady poslouchám a nestačím se divit. Všichni jste stejní. Včera taky. Řídící učitel Sýkora z Liberce. Takový rozumný, až osvícený člověk. Se vším smířený, nezlobil, ale pořád. Jestli prej si sebou může vzít slovníky. Já mu povídám, pane řídící, co tam s tím? A on, tak aspoň sbírku brouků. Já mu povídám, pane řidicí, tam si užijete brouku. No tak, i to jsem mu rozmluvil. No a ve dveřích dělám to nerad. Jsem ho tak zběžně prošacoval. Co myslíte, že měl v kapse? Spořitelní knížku. Že prej je cestovní. My totiž sami nikdy nevíme, která ta hra bude poslední. My si vždycky myslíme, že tak tohle už je poslední hra. Ono to závisí na mnoha věcech, že jo, na našem zdraví a na tom, jestli kluci budou zdraví a jestli kluci ještě živí a jestli něco napíšou a jestli se to bude lidem líbit. Takže nevíme, třeba tohle to je hra poslední. Byli bychom rádi, kdyby nebyla. Jo, ale oni to nazvali poslední hrou. Oni to nazvali poslední hrou. Že to je náš jejich epitaf vlastně, no. Co to znamená, to už vám říkali jistě, že jo, scénický sklerotikon. To je titul, no. Že je poslední, to jsem neslyšel. Ne, no to tak to bylo myšleno. Tak to bylo myšleno. Že už jako jsme starý, skleroza, konec a tím, že to skončilo. Protože to divadlo musí teda logicky skončit, teď bez legrace, že jo, to nejde, aby nějak, když ti to protagonisti nebudou, tak už nemůže existovat bez nich. Je to ještě dál, pravda, ale Pavel to skončil. Já jsem to skončil, no. Takový to ta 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 ta. Ano, takhle. Já už jsem nechci dál unavovat.